Maso, prodloužil si smlouvu o 2 roky do roku 2025, blahopřeju, jak si to vážíš? Děkuju moc, tak vážím si toho hodně, protože Slavia je velký klub a zažili jsme tady spoustu krásných věcí a věřím, že to ještě hodně moc můžeme dokázat, takže jsem vděčný za tady tu šanci. Vážíš si toho třeba ještě o to víc, že to přišlo v období, kdy jsi byl třeba delší čas zraněný? Určitě, my jsme se o nějakém prodloužení bavili s agentem ještě předtím, než se mě to stalo, takže jsem rád, že i přes tady to zranění mě klub stále věří, takže bych jim chtěl moc poděkovat. Kdo byl první, koho jsi informoval? Byl to třeba Standa Tecl nebo manželka Háně? Ne, byla to manželka a pak jsem to říkal ještě rodičům, takže ty už to vědí. U tebe téma to zdraví, jak seš na tom, co v tréninku zvládáš a co můžeš? Už zvládám všechno, už se cítím fakt dobře, jediný co, tak ještě mi trošku chybí taková herní kondice, jináč už je všechno dobrý. Jak na tebe tým působí? Přišlo zase docela dost posil, 6 nových hráčů, tak co na to říkáš? Tak je to občas docela divočina, no hodně hráčů se tady rotuje, jako uvidíme, věřím, že si to sedne, že se nějak ustálí sestava potom během sezóny a že to všechno bude fungovat. Jsi z hráčů, který si třeba dává nějaké osobní ambice do toho ročníku, nebo to necháš plynout, nebo si přeješ, abys byl hlavně zdravý? Přeju se, aby byl hlavně zdravý a nechám to plynout.